Po celém světě slaví vlci děsivý návrat. Jejich populace rostou od Sibiře až po Severní Ameriku. Naučili se vytvářet supersmečky a pohání je nenasytný apetit po stále nové kořisti. Zabíjejí a zabíjejí, až dokud není co zabíjet. Jejich obvyklá kořist, která je pro svět přírody nepostradatelná, pomalu mizí a zdá se, že jedinou alternativou jsme my. Měli jsme spoustu společných plánů. A ona se jich už nedočká. A vaší jedinou nadějí na přežití je pustit se do boje. Takovou bolest jsem ještě nezažil, chtělo se mi zvracet. Dokáže někdo zastavit tuto smečku hladových bestií? Lidožraví supervlci. Jsou mazaní, inteligentní a vytrvalí. Vlci jsou neuvěřitelní přirození predátoři. Již celá staletí inspirují kulturní folklor. Jsou chránění před pronásledováním a jejich populace rostou a rozšiřují svá teritoria. Zatímco se však jejich počet zvyšuje, jejich obvyklé zdroje potravy postupně mizí. A pokud nebudou mít k dispozici alternativní řešení, mohou se obrátit proti nám. V očích hladového vlka je člověk jen dalším článkem potravního řetězce. Jsou to neuvěřitelní predátoři a pokud vyčerpají veškerou divokou kořist, vrhnou se na domácí zvířata. A jakmile vyčerpají domácí zvířata, jsme na řadě my. Jezero Shingle Lake, Aljaška 2010. Zdejší odlehlá divočina nabízí dokonalý únik před civilizací. Na rozloze 3000 hektarů zde žije pouhých 80 obyvatel. A právě tento život v izolaci jsem přilákal učitelku a milovnici přírody Candice Bernerovou. Když si měla vybrat, kterou cestou se vydá, vždy si vybrala tu méně probádanou. Nikdy to nechtěla mít snadné. A jezero Shingle Lake je dokonalý příklad, kdy lidé neoprávněně vstupují do divoké přírody. Tohle teritorium patří vlčí smečce. Cokoliv a kdokoliv je pro ní potenciální kořist. Tiše se plíží lesem, sledují vše, co se děje kolem a čekají na ten správný okamžik k útoku. Candice vybíhá do lesa na svůj každodenní okruh. Nemá ani ponětí, že s každým dalším pohybem více a více připomíná kořist. Většina dnešních běžců běží krajinou a skoro vůbec nevnímá, co se děje kolem. Kdyby se za ní z čista jasna objevil vlk a viděl by, jak utíká pryč, bylo by to pro něj obrovské pokušení, kterému by jen horko těžko odolával. Během několika sekund jí vlci dobíhají. Jeden z nich se jí zakusuje do lítka. Candice se ze všech sil snaží postavit. Vlci jsou však silnější a strhávají ji znovu k zemi. Vlk má primitivní chrup. Jeho zuby připomínají obrovské nůžky, takže dokáží způsobit hluboké a dlouhé rány. Má drtivou sílu stisku. Roztrhává se na kusy a vy vykrvácíte k smrti. Po 2 neúspěšných pokusech o útěk nemilosrdný souboj konečně končí. Candice Bernerová se stala obětí tragického vlčího útoku.
Přijít o dítě je jako přijít o kus budoucnosti. Měli jsme spoustu společných plánů a ona se jich už nedočká. Není jasné, kolik vlků na Candice zaútočilo. DNA na jejím oblečení ovšem naznačuje, že jí napadla nejméně 2 zvířata. Sama uprostřed lesa měla mizivou šanci na přežití. Díky jejímu příběhu dokážeme snáze porozumět vlčím instinktům predátora. Je to jasný důkaz toho, že když člověk běží, může tak snadno vyvolat útočný reflex. Na vlcích, kteří zabili Candice, byla jedinečná jedna věc. Nebyli vyhladovělí, byli to zcela normální vlci. Netrpěli ani žádnou chorobou, byli naprosto zdraví. A přesto překročili hranici a zabili lidskou bytost. Nyní tedy máme nezvratný důkaz, že všechno, co se tvrdí, je pravda. Pokud se vlkům naskytne příležitost, zajdou příliš daleko. Vlci jsou vrcholoví, oportunní predátoři. Musíme si uvědomit, že pokud vstoupíme do jejich teritoria, stáváme se jejich potenciální kořistí. Musíme se naučit respektovat skutečnost, že v divoké přírodě žijí predátoři. Vlci loví i o 3000 kilometrů dál na ruské Sibiři. Zde ovšem neloví v párech, ba dokonce ani ve smečkách. Stovky vlků se zde spojují dohromady a vytvářejí mohutnou armádu predátorů s nesmírným zabijáckým potenciálem. Tento děsivý fenomén se nazývá supersmečka. Supersmečka vzniká tehdy, když se více než 2 smečky spojí dohromady a spolupracují jako jeden celek. Vlčí smečka obvykle se stává z 5 až 15 jedinců. Každý vlk se rodí s konkrétním hierarchickým postavením a vůdce smečky se nazývá alfa. Ostatní členové plní role svolných podřízených, kteří spolupracují jako tým a bojují za teritorium a za přežití. Mezi vlčími smečkami panuje silná rivalita. Bojují spolu a netolerují se. Jedinou výjimkou je chvíle, kdy vytvoří supersmečku. Supersmečky se objevují zejména v obdobích hladu. Zdá se, že vlci si plně uvědomují, že v určitých chvílích není rivalita žádaná. Zabíjejí, zabíjejí a zabíjejí, až dokud není co zabíjet. Sacha, neboli Jakutsko, je rozlehlá a řídce obydlená oblast ve východní Sibiři. Jedná se o nejchladnější obydlené místo na Zemi, kde teploty pravidelně klesají ke 40 stupňům Celsia pod nulou. V roce 2013 se tato oblast ocitla v obležení. Jakutsko vyhlásilo válku vlkům. Predátoři jsou v tuto chvíli hlášeni již v několika obydlených oblastech v celém regionu. Vlčí smečka již sežrala tisíce koní a sobů, zdejší cenná hospodářská zvířata. Úřady se nyní obávají o bezpečí nejzranitelnějších členů komunity, své děti. Až 80% lidských obětí tvoří děti. Neumí se bránit. 6 dětí, které se vracely ze školy domů, sežrali vlci. Musíme vlky bez slitování postřílet. Nikolaj Nikolajevič je pěšák ve válce proti vlkům. Ve svých 64 letech je již ostřílený veterán. Vlky začal lovit už jako dítě, kdy se učil od svého otce. Doma v Jakutsku je hrdina.
Přednedávnem se objevily nové zprávy o vlčí supersmečce, která se pohybuje v blízkosti školy na okraji města. Když se vlci blíží k vesnici, jsou nemilosrdní. Sežrali 6 nebo 7 dětí, které se vracely domů ze školy. Nikolaj se vydává po stopách vlků, aby ochránil svou komunitu. Jeho cílem je silný, inteligentní a nepolapitelný vůdce smečky. Vůdce smečky je nejdůležitější vlk ze všech. Vládne všem ostatním. Když zabijete alfu, ostatní vlci se rozutečou a už se nevrátí. Koukněte, tady jsou velké stopy. Před pár dny zde Nikolaj nastražil past. V této oblasti je pokládání pastí legální a za každého uloveného vlka dostávají lovci peněžitou odměnu. Vlci jsou však vysoce inteligentní a dokáží vycítit nebezpečí dokonce i pod sněhem. Vlk má větší mozek než pes o stejné velikosti. Proto jsou vlci velice inteligentní a trpěliví ve všem, co dělají. Žádného vlka jsem nechytil. Jsou chytří, co? V honbě za supersmečkou a jejím vůdcem musí Nikolaj mnohem hlouběji do divočiny. Vstupuje na vlčí území a ocitá se v nevýhodě. Lovci se může přihodit naprosto cokoliv. Vy se ale musíte dívat a myslet dopředu. – 60 kilometrů od města konečně nachází vlky. Jakmile však objevuje svou nebezpečnou kořist, začíná ho ohrožovat vážná komplikace. Při teplotě 45 stupňů pod nulou mu přestává fungovat sněžný skútr. Ať se děje, co se děje, lovec vždy musí najít způsob, jak z toho ven. Pokud na vás zaútočí vlk, musíte bojovat, i kdybyste měli jen obyčejný nůž. V obklopení děsivých ozvěn vlčího vytí musí Nikolaj pokračovat pěšky. Nebojte se. Vlk váš strach vycítí. Konečně nachází svůj cíl, vůdce smečky. Aby ochránil děti ze svého města, musí ho zabít. Tím se však vystavuje velkému nebezpečí. Když se střetnete tváří v tvář s vlkem, podívejte se mu zpříma do očí. Nebojte se ho. Lidožraví supervlci. Po staletích pronásledování slaví vlci po celém světě dramatický návrat a vytvářejí obrovské armády predátorů, které se nazývají supersmečky. Zvířata, která obvykle loví, postupně mizí a lidé, kteří vstupují na jejich teritorium, se pomalu ale jistě mění v alternativní kořist. Sibirské město, ve kterém žije lovec Nikolaj Nikolajevič, se ocitá v obležení. Nejohroženější jsou místní děti a aby je Nikolaj ochránil, musí se s vlky utkat na jejich vlastním území. Pokud se bojíte a uhnete mu pohledem, mohl by zaútočit. Dívejte se mu do očí. Dívejte se přímo na něho a zůstaňte klidní. Главное, спокойствие надо, спокойствие. Nikolaj však míjí a smečka se rozprchává do lesa. Je unavený a zklamaný a společně s ostatními lovci vyráží zpět domů. Tuhle bitvu vyhráli vlci. Válka však ještě zdaleka nekončí. Zítra se Nikolaj vrátí ozbrojen pouze puškou a svým odhodláním, aby udržel obyvatele města v bezpečí a vlky za hranicemi jejich teritoria.
Fenomén sibirské supersmečky vyvolává děsivou otázku. Mohly by tyto vlčí útvary vznikat i jinde? A Severní Amerika má pro tento obávaný jev vhodné předpoklady. Předpokládá se, že před evropskou kolonizací žili na celém kontinentu až 2 miliony vlků. A mnozí věří, že tím, že s těmito mocnými predátory žili původní Američané bok po boku, dokázali jejich populaci udržet v mezích. Vesničané chodili k vlčím doupatům, vytahovali z nich mláďata a všechna až na 1 nebo 2 zabíjeli. Maso snědli a z kůží si vyrobili oděv pro děti. A tímto způsobem regulovali počet vlků. Jakmile však do Severní Ameriky dorazili evropští osadníci, začali vlky agresivně lovit až na pokraji vyhynutí. Lidé vnímali vlky jako hrozbu pro svá zvířata a hrozbu pro své děti a proto je stříleli a trávili. Součástí celého procesu bylo lidské úsilí ovládat přírodu. V podstatě jsme se v Severní Americe zbavili dominantního predátora, alespoň tedy v kontinentální části, a způsobili jsme kaskádový efekt na celý ekosystém. Při tak malé populaci vlků docházelo k útokům na člověka jen velice vzácně. Útoky na člověka byly neslýchané. Žili jsme jako pošetilí blázni. A někteří si tehdy řekli, můj bože, vždyť naši vlci v Severní Americe nezabíjejí lidi. Musí to být úplně jiní vlci. A to byl zásadní omyl. Dnes se vlci rozšiřují dále na jih. Někteří to vnímají jako návrat důležitého predátora a proslulého duchovního symbolu do zdejšího ekosystému. Jejich návrat ovšem vyvolává i vážné obavy. Svět, který vlci obývali před 100 lety, se dramaticky změnil a nemusí již najít dostatek místa, aby zde společně s lidmi žili v relativní harmonii. Jinými slovy, o tom, jestli vlci jsou či nejsou nebezpeční pro člověka, rozhodují okolnosti. Pokud se v jejich teritoriu nachází dostatek kořisti, nejsou pro nás nebezpeční. Vlci, zmizte odtud! Pokud ale počet zvířat dramaticky klesne, začnou útočit na nás. V Severní Americe žije v současné době přes 50 000 vlků. Jejich populace neustále roste a vyžaduje stále rozsáhlejší zdroj potravy. Tito inteligentní a vynalézaví lovci jsou však proslulí svou schopností pozorovat, učit se a využít jakékoliv vhodné situace. Saskatchewan, Kanada, 2005. Mladý muž jménem Kenton Carnegie přijíždí na malou těžební základnu, aby zde získal praxi pro svůj univerzitní kurz. Díky své lásce k přírodě je to pro něj dokonalý úkol. Kenton Carnegie byl student vysoké školy a zabýval se ekologií. Podle toho, co víme, ho vlci fascinovali. Zde na dalekém severu je příležitostí k pozorování divokých zvířat nepočítaně. Kentonovu kamarádovi se podaří jedno z těchto blízkých setkání zachytit a fotky mu okamžitě ukazuje. Na snímcích stojí jen pár metrů od skupiny vrčících vlků. Kenton je fascinovaný. Nemá ovšem ani ponětí, že ho mají tyto fotografie varovat. A signál, který byste neměli v žádném případě ignorovat, je chvíle, kdy vás vlci začnou systematicky pozorovat. O 2 dny později se Kenton vydává na procházku lesem. Kráčí po stezce, po které šel již mnohokrát předtím. Odpoledne se vydal směrem k jezeru, které leží nedaleko základního tábora. Toho večera, když se Kenton stále nevrací, o něj začínají mít ostatní studenti v táboře strach. Když se podávala večeře a Kenton stále chyběl, ostatní se začali podivovat. Kde je? Proč se ještě neukázal?
Do lesa vyráží pátrací skupina a brzy nachází Kentonovy stopy. Šli po jeho stopách, které ovšem po určité době začaly překrývat stopy vlků, a pak ho spatřili. Mrtvého a částečně sežraného. Ze stop v okolí Kentonových ostatků skládají vyšetřovatelé kousek po kousku hrůzné detaily celé události. Jednalo se o surový útok hladové smečky vlků. Kentona Carnegieho zabili vlci, minimálně 3. 2 vlci mu zastoupili cestu zepředu a jeden ho obešel zezadu. Klasický příklad. Vlci Kentona nejprve sledovali, stopovali ho, pozorovali jeho pohyby a čekali na ten správný okamžik k útoku. Jakmile se pak Kenton ohlédl, uviděl, jak se k němu blíží nebezpeční predátoři a dopustil se zásadní chyby. Začal utíkat. Pokud začnete utíkat, jste ztracení, protože poběží za vámi a zaútočí. Je to pro něj motivace k útoku. Před vlčí smečkou není úniku. Vlci vycítili svou příležitost a zaútočili. Vědci předpokládají, že první vlk na scéně se Kentonovi zakousl do nohou a povalil ho na zem. Jeden vlk zaútočil zezadu. Napadli ho celkem 3krát. Vlci Kentona obklíčili a napadli ho ze všech stran. Nakonec naposledy spadl na zem a už nevstal. Kenton Carnegie byl první známou lidskou obětí vlků v Severní Americe. Někteří jsou však stále přesvědčení, že za jeho smrt může medvěd a odmítají připustit, že by vlci mohli být schopní tak brutálního útoku. Jak dokážeme, že člověka zabili vlci? Žádný takový důkaz neexistuje, protože vlci ho beze zbytku sežerou. A přesně to se stalo i v případě Kentona Carnegieho. Vlci sežrali všechny důkazy. Pokud chcete najít jeho oblečení, bude roztroušené po celé oblasti. Najdete na nejvýš pár úlomků kostí a nic víc. A proto nelze zrekonstruovat, jakým způsobem byl člověk usmrcen. Proto je to tak složité. Navzdory kontroverzi celého případu nelze ignorovat postřehy z místa útoku. Nikdo, včetně místních zkušených lovců, nenašel na místě činu medvědí stopy. Všichni se shodli na tom, že na místě se nacházejí pouze stopy vlků a proto za tento čin musí být zodpovědní vlci. Kenton se však bohužel mohl své smrti snadno vyhnout. V oblasti žije dostatek přirozené kořisti, místní smečka si však našla snadnější zdroj potravy. Začali rabovat obrovskou skládku poblíž tábora a zatímco se krmili, sledovali okolí a učili se. Vlci začali chodit na skládku, kde pokaždé něco našli a pokaždé se dosyta nažrali odpadků. Zároveň však bedlivě pozorovali lidi. Pokud jim budeme ochotně vytvářet situace, ve kterých budou mít potravu neustále k dispozici, začnou si zvykat na přítomnost lidí. Pak se ale nesmíme divit, že se stane pohroma. Abychom mohli žít bok po boku s přírodou, musíme si dávat pozor, co za sebou necháváme. Ačkoliv vlci mají na Aljašce a v Britské Kolumbii dostatek životního prostředí, ani zdaleka se nejedná o jediná místa, kde se s nimi můžete v Severní Americe setkat. Jejich populace roste i na značném území Spojených států, kde jich kdysi žila pouhá hrstka a dnes se jich zde prohánějí tisíce. Severozápad Spojených států se pomalu, ale jistě mění v loviště divokých vlků. Město Bemidji v Minnesotě se již dlouhá léta spojuje s vlky. Zdejší domorodci z kmene Chippewa věří, že vlka jménem Mainga poslal na zem stvořitel, aby dělal společnost prvnímu člověku.
Po nárůstu vlčí populace zde byl však zrušen zákaz lovu. Pověřené úřady se obávají, že bez povoleného odstřelu se střety s těmito obávanými predátory stanou běžnou záležitostí. Běžně zde vídáme spoustu vlčích stop. Pokaždé, když kolem projede vlak, slyšíte vít vlky. Vždy jsem věděl, že je tady máme. 2013. Hrozba, kterou vlci představují, neodradí 16letého Noah Grahama od toho, aby se vypravil do přilehlých lesů, do kterých chodí od dětství. Od malička jsem jezdil kempovat s kamarády a s rodinou a tenkrát poprvé jsem se vypravil jen se svou přítelkyní. Aby se ujistili, že je nikdo nebude vyrušovat, zamířili k Minnesotskému jezeru Winnipegoshis. Po procházce kolem jezera se nyní připravují ulehnout ke spánku. O něco později se má přítelkyně rozhodla, že chce spát venku, a tak jsme si spolu povídali před stanem. Čeká je však jejich nejhorší noční můra. Najednou jsem vzadu na hlavě ucítil obrovský tlak a celým tělem mi projela ostrá bolest. Lidožraví supervlci. Severoameričtí vlci obsazují nová teritoria. A protože jejich populace roste a obvyklých zdrojů potravy neustále ubývá, lidé se čím dál tím častěji objevují na jejich jídelníčku. 16letý minnesotský kempař Noah Graham se ocitá uvězněn v čelistech divokého zvířete. Nemá ani ponětí, co na něj zaútočilo, nebo jestli se dokáže vyprostit. Škubalo to se mnou, třásla se mi hlava a celé to bylo naprosto bizarní. Neměl jsem tušení, co se se mnou děje. Noahova přítelkyně je vyděšená k smrti a v panice utíká pryč. Nedokáže Noahovi nijak pomoct a zároveň se bojí o vlastní život. Viděla obrovské čelisti, které mě zezadu svíraly za hlavu, a slyšela hlasité vrčení. Byla nejspíše vyděšenější než já sám. Predátor se zakousl svými svěrákovitými čelistmi Noahovi do hlavy a odmítá sevření povolit. Strašně to bolelo. Neumím to ani popsat. Natáhl jsem se dozadu a nahmatal jsem obrovské čelisti. Myslel jsem, že někomu utekl steklý pes. Rozevřít sevřené čelisti Noah nedokázal a tak se na poslední chvíli odhodlává k zoufalému pokusu o útěk. Nevěděl jsem, co mám dělat, a tak jsem ho popadl za čelisti, trhl s nimi dozadu a vytáhl hlavu z jeho sevření. Vzadu na hlavě mi pak zůstala obrovská rána. A pak jsem si uvědomil, že na mě zaútočil vlk. Běhal tam a zpět, hlasitě vrčel a já si byl jistý, že se vrátí a znovu na mě zaútočí. Noah stojí tváří v tvář jednomu z nejmazanějších predátorů na světě. Jeho další krok rozhodne o tom, jestli bude žít nebo zemře. Kdysi jsem slyšel, že když dítě začne utíkat před psem, pes na něho zaútočí. Pokud začne panikařit a utíkat, pes to bere jako výzvu k tomu, aby začal dítě honit. Proto jsem na něho začal křičet a kopal jsem všude kolem sebe. Snažil jsem se ho odehnat pryč. Vlk poměřuje svého protivníka a usuzuje, že tato kořist je pro něj příliš nebezpečná. Zatímco však pomalu ustupuje, Noah si uvědomuje, že je v obrovském maléru, začíná rychle ztrácet krev. Okamžitě jsem si na hlavu přitiskl deku, abych zastavil krvácení. Krev mi tekla po obličeji a měl jsem zakrvácené celé tričko. Strašně to bolelo. Takovou bolest jsem ještě nezažil. Chtělo se mi zvracet. Noah měl štěstí a zotavil se bez trvalých následků. Podstoupil několikafázové očkování proti vzteklině, které zabránilo potenciálně fatálním následkům celého útoku. Navzdory vážnosti svého zranění necítí vůči svému útočníkovi žádnou zášť. Nejspíš byl vyhladovělý a tak se připlížil až ke mně a napadl mě. Ležel jsem na zemi, takže jsem musel vypadat jako snadná kořist.
Navzdory zdravému nadhledu zanechalo na Noovi jeho téměř smrtelné setkání s vlkem jizvy, které nespatříte. Myslím, že pod širákem už nikdy spát nebudu, i kdybych chtěl. Vlci mohou kdykoliv zaútočit a rozhodně vás dokáží zabít. Děsivý útok na Nooa předkládá přesvědčivý důkaz o základní strategii, pomocí které přežijete setkání s vlkem. Nikdy se k vlkovi neobracejte zády. Pokud se střetnete tváří v tvář s vlkem, nejdůležitější je, abyste nezačali utíkat. Vy jste dominantní jedinec a vlk to pochopí. Zatímco se severoamerická populace vlků neustále rozšiřuje na jih, je pro nás důležité, abychom porozuměli jejich přirozenému chování a vyhli se tak dalšímu krveprolití. A cenné informace získáme srovnáním s nám mnohem důvěrnějším druhem. Nejlepší přítel člověka je přímým potomkem vlků, dělí je však od sebe 18 000 let evoluce. Předpokládá se, že první psi se objevili v rané Evropě, kde byli domestikováni díky své schopnosti lovit. Od té chvíle se vývoj vlků a psů začal ubírat zcela jiným směrem. Genetický rozdíl mezi vlkem a psem je minimální. Pes je domestikovaný vlk. Těchto pár genů je od sebe ovšem zásadně odlišuje. Liší se od sebe psychologicky. Psi jsou v podstatě nevyzrálí vlci. Pokud dospělé vlčici podsuneme psí štěňata a ta dosáhnou pohlavní dospělosti, smečka s nimi stále jedná jako s mláďaty. Jinými slovy, vlci souhlasí s naším závěrem, že psi se v průběhu svého života chovají jako nedospělí vlci. Co se však stane, když se psi a vlci skříží dohromady? Jsou pak více vlky nebo psi? Tito kříženci, kterým se říká vlčáci, vypadají jako vlci, chybí jim však zakořeněný strach z člověka. Spousta lidí ovšem argumentuje, že vlčí instinkt predátora nelze u vlčáka zcela potlačit a celá situace tak může mít fatální následky. Když skřížíte vlka a psa, zaděláváte si na pěkný malér. Je obrovský. Kříženec se bude chovat jako pes. Stále zde však hrozí nebezpečí, že najednou přepne a začne se chovat jako dospělý vlk. V roce 2013 si vlčáci zahráli hlavní roli v tragickém a zneklidňujícím případu. Když se na okraji Kentucky začne pohřešovat místní obyvatelka, rozbíhá se pátrání, během kterého policie nachází 50 vlčáků, starých i mladých a žijících ve špíně a ohladu. Po jejich majitelce není ani stopy, dokud vyšetřovatelé v houští neobjeví hrůzný nález. Lidské ostatky. Vyšetřovatelé tvrdí, že než vlčáci ženu sežrali, zemřela přirozenou smrtí. Nikdo to však nemůže potvrdit s jistotou. Nejedná se však o ojedinělý případ. Salem, Pensylvánie, 2006. Sandra Piovesanová sdílí silné pouto se smečkou vlčáků a pokládá je za svou rodinu. Měla 8 nebo 9 kříženců. Opakovaně prohlašovala, jaký má s těmito vlčáky nádherný vztah a jaká to jsou neuvěřitelně milující zvířata. Pokud však někdo úmyslně zapomíná na vrozené instinkty predátora, situace vždy končí katastrofou. Světová populace vlků roste a zvětšuje se potenciální riziko, které vlci představují pro člověka. Přibývá smrtelných útoků a obrovské supersmečky znamenají novou, děsivou hrozbu.
Někteří ovšem jen stěží věří, že zvíře, které se tolik podobá nejlepšímu příteli člověka a dokonce se s ním může křížit, je takového divokého chování schopné. Pensylvánie, 2006. Mladá žena se ujala smečky vlčáků. Věří, že si s nimi vytvořila blízké pouto, podobný vztah, jaký si mezi sebou vytvářejí člověk a pes. Opakovaně prohlašovala, jaký má s těmito vlčáky nádherný vztah a jaká to jsou neuvěřitelně milující zvířata. Sandra Piovesanová se ovšem dopustila zásadní chyby. Zabili a sežrali ji. Bylo to příšerné, vážně otřesné. S ohledem na bezpečí veřejnosti jsou všichni vlčáci utraceni. Rodině přeji upřímnou soustrast, ale co se týče vlčáků, museli jsme je utratit pro dobro a bezpečí celé komunity. Vyšetřovatelé pročesávají místo činu a hledají stopy, které by jim pomohly objasnit, jak a proč se tito zdánlivě domestikovaní vlčáci obrátili proti své majitelce. Pitvy všech zvířat posléze dokazují, že vlčáci mladou ženu skutečně napadli a sežrali. Jednalo se však o náhlý a nečekaný útok, nebo vlčáci delší dobu vysílali varovné signály a měnili se zpět v divoká zvířata? Na místě činu se vyšetřovatelům naskytl znepokojivý pohled. Výběh pro vlčáky byl plný odpadků a zvířecích kostí, což naznačuje, že Sandra se již nějakou dobu bála vstoupit dovnitř. Začala mít ze svých kdysi něžných vlčáků strach. Věděla, že je její život v ohrožení? Domestikovaní psi se kříží již celá staletí kvůli specifickým vlastnostem. Pokud si ale pořídíte vlčáka, máte co dočinění s divokým zvířetem. A taková zvířata jsou rození zabijáci. Velikost hrozby, kterou vlci představují pro člověka, závisí na situaci, ve které se spolu střetnou. Šance, že se ve Spojených státech setkáte s hladovou smečkou vlků za špatných okolností, neustále vzrůstá. Schopným predátorem se může stát dokonce i vlk samotář. Pokud vycítí vhodnou příležitost, nezaváhá a zaútočí. Idaho, 2011. Městečko Headquarters nabízí vynikající příležitosti k lovu velkých zvířat. Místní průvodkyně Lorraine Andersonová ovšem nedávno zaznamenala v místní divočině změnu. Kvůli vlkům nám tady ubývá vysoké zvěře, tak to prostě je. Zdálo se, jako by se neuvěřitelně rychle rozmnožovali. Lidé je nemají rádi. Je těsně popolední a Lorraine se vypravuje na loveckou výpravu na jeleny. Na podobnou výpravu se vydala již mnohokrát. Odcházím! Tentokrát má však její manžel zvláštní pocit. Nezapomeň si vysílačku. Můj muž mi řekl, Vezmi si i pistoli. nechtěla jsem ji, ale řekl, ať si ji stejně vezmu. Nechci tady běhat celou noc a hledat tě. Chtěl, abych ji měla. Možná měl zlé tušení. Trval na tom, abych si sebou vzala pistoli. Lorraine se vydává do lesa a připravuje se na dlouhý lov. Kvůli dopadu, jaký mají vlci na místní lovná zvířata, je pěší lov obzvláště náročný. Jelenů je málo a jsou plaší a lovec s lukostřílem se k ním jen stěží přiblíží na dostřel. Když lovíte lukem, musíte se ke zvířeti přiblížit. Lovila jsem mezi stromy a zrovna jsem se chystala sejít stezkou dolů. Lorraine vchází hlouběji do lesa a hledá jakékoliv stopy po jelenech. Najednou však její pozornost přitahuje něco jiného. Zahlédla jsem něco koutkem oka. Slyšela jsem nějaké praskání
Bylo to docela hlasité. Říkala jsem si, páni, to vypadalo jako vlk. Musel být dobrých 70 metrů daleko, ale podle mě ze začátku ani nevěděl, že tam jsem. Je to obrovský vlk a dívá se přímo na Loreen. Vyděsilo mě to k smrti. Podíval se na mě a rozběhl se ke mně. Vlk najednou vybíhá z úkrytu a útočí. Věděla jsem, že po mně půjde už v okamžiku, kdy se na mě podíval. Jeho pohled mluvil za vše. Vlk mizí v hustém lese. Loreen ovšem tuší, že určitě není daleko. Zahazuje svůj lukostříl a vytahuje pistoli. Je těžké se ubránit, když nemáte příležitost k dokonalému výstřelu. Nebyla jsem si jistá, odkud se na mě vyřítí. Typovala jsem, že vyběhne na jedinou mítinu, která přede mnou byla. Pokud se vlk znovu objeví, Loreen bude muset bojovat o svůj život a bude mít čas pouze na jediný výstřel. Měla jsem nepříjemný a děsivý pocit, že pokud tudy opravdu vyběhne, bude mu stačit jediný skok a bude po mně. A jakmile přeběhl kládu na mítině, nedala jsem mu jedinou šanci. Vystřelila jsem a trefila jsem ho. V okamžiku výstřelu byl asi jen 3 metry daleko. Bylo to o fous. Zraněný vlk se otáčí a utíká pryč. Navzdory potenciálnímu nebezpečí se Loreen rozhoduje, že musí dokončit, co začala. Zasáhla jsem ho do hlavy, ale nezabila jsem ho. Nepadl na zem a nepřestal se hýbat. Otočil se a rozběhl se dolů z kopce. Běžela jsem za ním. Střílela jsem a pořád jsem běžela. Musela jsem ho střelit podruhé, protože jsem za sebou nechtěla nechat raněné zvíře. Vlk je mrtev. Loreen si však najednou uvědomuje, že vlci loví ve smečkách. Napadl mě vlk a došly mi náboje. Hned tam budu. Loreen je otřesená. Je si ovšem 100% jistá, že se toho dne rozhodla správně. Kdyby zaváhala, nemusela by dostat druhou šanci. Kdybych se otočila a začala utíkat, skočil by po mně a sežral by mě. Nikomu bych neradila, aby začal utíkat. Pokud máte v ruce zbraň, použijte ji. Vlčí populace neustále roste a vlci nám neustále připomínají, že jsou inteligentní vrcholoví predátoři, kteří již celá tisíciletí hrají klíčovou roli ve světě přírody. Svět se však změnil a protože roste i populace lidí, musíme si dávat velký pozor, abychom se pro tyto lidožravé supervlky nestali hojnou kořistí. Myšlenka, že můžete nechat vlky volně pobíhat ve stejné oblasti, ve které žijí lidé, prostě nefunguje. Je nepopiratelné, že lidé změnili tvář naší planety. V konkrétních oblastech Sibiře, Aljašky a Kanady ovšem dodnes existují nedotčená vlčí teritoria. A dokud se budeme od tohoto ekosystému držet dál, budeme moct s těmito a mnoha dalšími zvířaty žít v relativním míru.